Ahoj daj, já jsem Tomáš, váš hráč na YouTube a budeme hrát Barcelona versus Levante od asi United, nevím, ale prostě se koukejte, do komentářů napíšu, jak se budu jmenovat na mobilu, protože tam jsem na svůj účet přihlášený, a dejte odběr, dejte like a děláte dobře, že jste na mém kanálu. Ještě se omlouvám Honzovi Filipovi za to, že jsem mu nedal odběr, protože já jsem tam asi něco špatně napsal a omlouvám se mu, nenašel jsem to prostě, nebo jsem to ještě teprve instaloval, fakt nevím, ale omlouvám se Honzovi Filipovi. Hrajeme FIFA 14 a kariéru trenéra za Barcelonu. Přáteláky máme za sebou, první byl 4-0 pro Barcelonu, potom jsme hráli s Bayernem, to skončilo 2-2 a to jsou přáteláky, to je blbost. A potom jsme hráli ještě s nějakým nevím s kým, AC něco, a to jsme vyhráli taky 4-0 a teď jdu hrát s Levante. Takže jdeme na to. Dobrý den, od mikrofonu vás zdraví Jaromír Bosák, který omlouvám se ještě za špatnou, no, protože mám takhle blbě a jako nemůžu to otočit. Ale tak se to také dobré, to je akorát opačně. Takže dobrý. Jdem na to. Panděte Barco, jsem Barcelona. Barcelonští výborně kombinují. Výborně. A teď jsem na druhé straně. A také připomínám, že budu natáčet i PES 2015 a ať nás tam nepřestává. Úspěchy na hřišti jde i ekonomická stránka věci. Barcelona jednoznačně patří mezi nejpopulárnější kluby na světě. Výborně do běhu, Messi má míč, velká šance a Messi má asistenci a Neymar skóruje v 9. minutě. Je to gól! Podívejte se na to, jak Messi výborně nahrál Neymarovi a Neymar už to tam dokladnul do volné sítě a Levante prohrává 1-0 a Barcelona vede 1-0. A rád by jsem natáčel i Lego Wars, ale nevím, jestli to budu mít, ale fakt nevím. A ještě říkám, že natáčím na Xboxu 360, to jste si možná někdo všiml. A teď krásná kombinace, ale výborné čtení hry mu umožnilo ukradnout soupeřovu přihrávku. Sudí nechává ale hře pokračovat. Jejich šance stále trvá. A pište mi komentáře, co mám natáčet, ale hlavně mi napište žádný hororovky, já se bojím. Ale mám vás rád. Hrozně. Messi nedal a skóre se nemění. Ještě připomínám, že bydlím v Železku a výborně to zkusil vedle. Budu natáčet po jednom videu, po jednom zápase a vždycky, no, bude to fajn. A výborně Messi se dostal až mezi ně. Přihrál Pedrovi a je to 2-0.
Barcelona vede. Tak to je neuvěřitelné. Gól! Pedro právě střelil branku, ale jak? Messi už má druhou asistenci a je to gól. A teď soloval, ale jak? A Barcelona, tady je úplně volný Ivančis, ale Barcelona úspěšnější. A teď výborně Xavi, dostal se až do 16. Výborně až na Messiho, který nedokázal už míč doklepnout do sítě. Piqué. A teď chtěl ještě. A pozor na Levante. Výborně. Výborně. A výborně také Neymar. Je to gól. 3-0 pro Barcelonu. Messi výtečně to tam dopal. Gól! Možná ústřelu trochu podcenil, z takového úhlu do obranek určitě nepadá. Dnešní utkání zcela ovládli. Teď se výborně koncentroval a zastavil přihrávku soupeře. Jedeme. Výborně. Messi. A je to 4-0. Pedro. Gól! Výborně. A je to kůle. Barcelona vede 4-0. Dnes zápas opravdu velký. Mohou s tím ještě něco dělat? Osobně si myslím, že zápas dopadne podle předpokladů. Rozdíl mezi oběma soupeři. Míč už je v pohybu, druhý poločas začal. Jeho kluby by mohou být vlastně docela poklidní, protože jeden z nich si přináší komfortní vedení. Barcelona. Dojte si spolu. Peďo. No tohle je lacině odevzdaný míč. Jo. Ivančis. A výborně. Neymar. Jo. Ale udělal jsem to špatně, měl jsem přehrát, ale nevím. Na Vasovi to moc nejde. To byla špatná. Uděláš ho. Zkuste. Jdi. Úplně. Iniesta do náručí na Vasu. Jeho velká chvíle přichází. Trenér si dnes odvede premiéru u nového týmu v prvním soutěžním utkání. Určitě má z toho